O tom, jak koronavirová krize ovlivnila chod Velkých Bílovic, jsme si povykládali se starostkou Lenkou Grofovou. Fungování města, místních institucí a životy všech obyvatel se na několik měsíců pozastavilo. Akce, které zásadním způsobem reprezentují město, jako například ze sklepa do sklepa, se letos neuskutečnily. Přišlo něco, co opravdu nikdo nečekal. Ovlivnilo to výrazně náš každodenní život. Museli jsme změnit naše plány, naše sny. Uzavřely se školy, školky, některé prodejny, uzavřely se kostely. Ulice zely prázdnotou, protože bylo částečně i omezení pohybu osob. A byla to doma velmi lehká a nikdo jsme nevěděli, co nás čeká. Dostávali jsme spoustu nařízení vlády, které bylo nezbytné plnit, aby opravdu jsme této pandemii zamezili, anebo aby jsme minimálně snížili ty rizika, které nás čekaly. Jak už zde zaznělo, během nouzového stavu byly zavřeny také školy. Já si myslím, že pro většinu ředitelů asi nejtěžší bylo vždycky získat informace včas, což se nedělo. A stejně tak toho 10.3. v podstatě já jsem se dozvěděla od rodičů telefonátem v mé vyučovací hodině, co to je, že se zítra zavírá škola. Takže neměla jsem na to samozřejmě adekvátní odpověď, protože jsem nic nevěděla. A tak toho 10.3., až už jsem se teda dostala do ředitelny, tak jsem začala zjišťovat, že opravdu teda na netu je prostě tato informace, že 11.3. zavíráme. Pedagogické vedení školy muselo rychle zareagovat a připravit děti na distanční výuku. Musím říct, že pro nás to na jednu stranu nebyl až takový problém, protože jednak pedagogové pracují se systémem i dálkové komunikace s rodiči a s žáky přes elektronickou žákovskou knížku. A vzdělávání i za normálních okolností probíhá přes takzvaný Moodle, kdy teda se můžou zadávat úkoly dětem a zase od nich brát to ta zpětná nějaká reakce, vyplněné úkoly. Takže pro nás to nebylo až tak náročné, jak třeba na jiných školách. Co jsem tak jako byla schopná zmapovat a mám ty informace, tak hodně používali Skype. Paní učitelky na nižším stupni hodně komunikovali přes WhatsApp s dětma. Dělali se videokonference, takže i prostě opravdu ta napřímo ta distanční výuka probíhala. Říkám, až mě překvapilo, že i děti třeba ve 4. třídě byli schopni prostě se na Skype připojit a opravdu pracovali s tou paní učitelkou takhle, měli danou hodinu, kdy se všichni připojili a pracovali. Asi nejtěžší bylo najít formu u prvních tříd, protože co si budeme povídat, když se první třídě učí opravdu číst, psát, jo, tak na tu dálku nebo jenom pracovníma listama je to strašně složité, ale přesto si myslím, že jsme to zvládli tou organizací dobře a to tak, že paní učitelky si zvali v určitý den tu svoji třídu, sešli se před školou a opravdu individuálně s rodičem i s tím dítětem se probralo, co udělali, co neudělali, na čem mají pracovat. Po návratu dětí do školy pedagogové vyhodnotili, že u nich neshledávají propady ve vědomostech. Toto období bylo náročné také pro učitele, kteří strávili spoustu času přípravou na online výuku a také se v tomto oboru sami vzdělávali. Přínos vidím hlavně v tom, že se došlo k větší spolupráci mezi školou a rodinou, což běžně nebývá, protože ty úkoly a hodně té práce bylo vloženo na rodiče, i když ne naší vinou nebo nechtěli bychom, ale prostě stalo se to tak a myslím si, že na jednu stranu hromada rodičů si uvědomila, co to je vzdělávat dítě, když to měli doma delší dobu a nebyla to jenom kontrola úkolu, ale opravdu dohlídnout na to vzdělávání. Tak pokud by to bylo aspoň trošinku možné a rodiče by neupadli tady v tom zájmu o tu školu, tak bych byla hrozně ráda. Neříkám, že s nima denně pracovat, ale aspoň opravdu dohlídnout, zeptat se a zjišťovat. Byli to právě starostové, na které se občané obraceli s prosbou o informace. Ve Velkých Bílovicích využili dostupné nástroje, jako například rozhlas nebo internet, a my místním oznámili aktuální opatření vlády. Snažili jsme se občanům pomoct zejména v tom, aby jsme zajistili ochranné prostředky, to znamená, že jsme naši zaměstnanci města pomáhali při šití roušek. Záněli jsme dezinfekci, kterou jsme dávali na veřejné prostory. Dezinfikovali jsme všechna veřejná místa.
ale nebyli to určitě jenom naši zaměstnanci města, ale byla jsem velmi potěšena tím, že se přihlásilo spoustu dobrovolníků, kteří nám výrazně, výrazně pomáhali. Šili roušky, které my jsme potom mohli rozdávat těm občanům. Pomáhali nám například, když jsme dostali od jiného podnikatele obědy pro naše důchodce, tak nám pomáhali s rozvozem. Byli mezi námi i takoví dobrovolníci, kteří šili roušky i do nemocnic a různých sociálních zařízení. My jsme přirozeně měli obrovské obavy o naše klienty v domově pro seniory, takže jsme byli taky rádi, když jsme z řady dobrovolníků od nich třeba obdrželi ty ochranné štíty, aby jsme opravdu dodržovali tu maximální bezpečnost. Nejohroženější skupinou byli seniori, ale jak zdůraznila starostka Velkých Bílovic, ti místní se i díky pomoci rodinných příslušníků chovali velmi disciplinovaně. My jsme se snažili pomoct těm lidem tou největší mírou. I naši zaměstnanci města nadále chodili stále do zaměstnání, přestože provozní doba pro veřejnost byla jenom v omezených hodinách. Nabídli jsme pomoc ve formě vození obědů a nákupům jak starším občanům, ale také občanům, kteří byli v povinné karanténě. Co se týče investic, tak ty jsme pro tento rok nemohli zastavit, protože máme samozřejmě spoustu závazků vyplývajících již z uzavřených smluv, takže stále jsme pracujeme na vybudování sportovního areálu. Rozjeli jsme v květnu další investiční záměr, a to modernizace ze základní školy. Toto jsou všechno projekty, které, byť už víme dneska, že celá tato situace nás výrazně ovlivní v příjmech, tak tady toto jsou všechno investice, které už nelze zastavit. Proto jsme přehodnotili investice na další roky a uvidíme, jak se to bude celé vyvíjet dál. Velké Bílovice jsou široké veřejnosti známé především jako vinařská oblast. Jaké dopady tedy měla koronavirová krize právě na místní vinaře? Opravdu ten šok byl zásadní, ať už v rámci celého vinařství a našich kluků, který máme zaměstnaný, jestli zvládneme udržet tu situaci, protože jak jsme vnímali celý svět, když jsme všichni čouhali na nějaké zprávy, pak už jsme to teda vypli a mělo to zásadní úplně zastavení prodeje, dá se říct, ty dva týdny. Zaplať pámbu, nás zachránili privátní zákazníci a vlastně zákazníci, kteří si nás kupují přes e-shopy. To je asi taková, dá se říct, základní punta toho, že jsme trošku pořád nějak fungovali. Podělali jsme si ve vinohradech, co bylo potřeba, jak jsme si říkali s kolegama, naraz je čas na všechno, takže jsme si podělali různé věci. Navíc nás čekala radost, protože se nám narodil třetí syn, takže byli jsme v očekávání, takže všechno bylo na jednu stranu fajn, ale na jednu stranu jsme chtěli, aby porod byl co nejpozdější, ať už bude všechno uvolněný, protože v tu dobu bych nepodpořil ani manželku, nikoho takhle v nemocnici, v porodnici. Takže v rámci teď, když to všechno takhle zhrnu, bylo to v jisté takové stresové období, ale s kamarádama vinařama jsme si vždycky přes WhatsApp a různé tyto medailonky posílali, co zrovna pijeme, takže chvilkama to bylo veselý a přečkávali jsme to vždycky u nějaké sedmičky. Poděkování patří všem našim spoluobčanům za jejich ukázněné chování, ale nesmím opomenout poděkovat našim hasičům, kteří nám taky v této situaci pomohli, všem prodavačům, všem zdravotníkům a prostě těm, kteří v této mimořádné situaci dokázali, že nemají obavu, strach a jsou vždycky připraveni pomoci. Já si tuto dobu budu bezpečně pamatovat jako dobu, kdy se velmi pozitivně projevilo chování našich spoluobčanů, kdy vyhrála vzájemná sounáležitost a taková pospolitost mezi lidmi. A já bych si hrozně přála, aby to těm lidem vydrželo i nadále.